Slunce v zádech, vítr ve vlasech a nekonečné dobrodružství před sebou. Tak si asi někteří z nás představují život dobrodruha. Cestovatel Pavel Linke pravidelně vyráží na offroadové výpravy po Evropě mimo zpevněné cesty. O svých zážitcích a zkušenostech tentokrát z Chorvatska přišel povyprávět ve čtvrtek 14. října na malý sál kulturního střediska. Jeli jsme offroadem, jeli jsme 4x4, mimo silnice, a to je v podstatě naše takové dobrodružství, kdy vlastně my jedeme úplně mimo civilizaci, mimo turistické oblasti a projíždíme to všechno náhodně, vybíráme místa, nebo v podstatě ani nevybíráme, jedeme a ten osud nás posílá dál a dál a dál. Mám body na mapě určený a potom si je spojuju vlastně tou cestou. Jedu pomalu a spojuju si. A vždycky třeba jedeme a syn někde něco vidí a řekne, hele, tady by se mohli třeba zatočit a podívat se tam. A pak už ta cesta třeba pokračuje úplně někam jinam. No. Nebo něco se stane, nějaký člověk, někde vidím nějakého člověka, jak k němu zatočíme a už se nevracíme, nebo spaní. Taky děláme to, že vlastně jedeme, vždycky máme takový, jako, mám takový vnitřní zásady na spaní mimo civilizaci, žádný lidi. Takže jedeme po nějaký velký polní cestě, zatočíme na menší polní cestu, z té ještě na menší a na té ještě menší zatočíme na stranu, aby jsme nepřekáželi. A tam spíme vždycky. A takhle tady ta zásada vždycky funguje všude. Příprava podobné výpravy zabere kolem jednoho roku. Náklady se pohybují zhruba ve stejné výši jako náklady na dovolenou u moře a i zkušeného cestovatele, jako je Pavel, občas něco zaskočí. Překvapilo mě teďkon tady z té cesty toho Chorvatska, to jsme si nějak moc trošku jako neuvědomili, že tam jsou pašeráci a jeli jsme první den, první spaní to bylo a přijeli jsme na hranice, to bylo Chorvatsko s Bosnou a tam byla taková louka krásná. Tak říkám, no tak najdem do prostředka louky, že jo, to bude paráda. A v jednu ráno nás budili celníci, že jako kontrolovali nás a řekli nám, aby jsme odjeli tak nějaký 4 km stranou, že to není dobrý tady spát, že to je asi nebezpečný, že tam můžou být ty pašeráci třeba. No.